A za tu páčku, kterou zmáčkou před tím prvním dobrem, to bylo dobrý. Čelo závodu, koukat let, druhé Lukáši a dát třetí, Zdenka Radka. Startu tady pana Volodovský, první má nám postupy do velkého finále kruzu. Tak budeme ještě do těch souboj. Tomáška v let na jednice, Lukáši a dát dvojice, Zdenka Radka na trojice. Je to cílový rovny. A my můžeme zapsat mezi finalisty kruzu, Tomáka Lecá, Lukáši a dát. Zdenka Radka, to je zatleskáme.